Tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Hod, což je věštba z plamene, ať už svíce, nebo ze smotku, vaty, nebo z pálení papíru. Dneska mi přišlo vzít svíci a obklopit ty krystaly a je. A i korunou, která má na sobě krystaly různého druhu. Takže je to taková kombinovaná věštba z plamene i z krystalů. Tak, můžete se naladit sami na tu svíci. A požádat ji, aby vás přizvala tam, kde teď máte být. Jemný nádech do vašeho srdce. Ten plamen je poměrně klidný. Nevykazuje žádný stres. A chodí mi právě proto, že je to zelená svíce, takže ji můžeme stáhnout k srdeční čakře, že teď je vlastně v vašem srdci klid. Chodí mi, že ten klid je přiměřený tomu, jak hluboko nebo mělko jste v tom srdci teď ukotveni. Cítím tam určitou rezervu, ale i přesto, že můžete být na povrchu svého cítění a vnímání, tak tam může být klid. Cítím i klid vnějších podmínek, že to, co k vám přichází, přichází v klidu, v míru, mi chodí říct. A chodí mi tady namalovat symbol, který pomáhá uvést do souladu vnitřní s vnějším. Protože ten klid, který tady já cítím, může i někoho vlastně stresovat. Že se nic neděje, že se nic nemění. A ten symbol, který tady maluju a chodí mi ho namalovat víckrát, je vlastně proto, aby se začaly manifestovat v vnějším světě ty změny, které jsou s námi v souladu. Abychom ten vnější svět uvedli do chodu, aby začal reagovat na nás, protože ten stres, který tady já cítím a který není jako, že bych z toho byl vynervovaný, je ale skutečně toho druhu, že vnější svět na mě nereaguje. Neslyší, co říkám. Nevnímá mou realitu. Nevnímá mé hodnoty. Nezískávám konec konců ani náležitou pozornost, kterou si pro sebe přeju. Cítím, že se teď tady jako nějaké věci uvolňují. Nemusím je zkoumat, chodí mi, že mi to jako nenáleží. Že je úplně jedno, co se tady teď jako uvolňuje. Pokud chcete, aby pro vás začal pracovat, tak si jenom požádejte v duchu o energii od Radžniše. A zase jemný nádech do vašeho srdce. A přizvěte tam ty symboly a výdech. Takže nás svíce pozvala opět do takové meditační energie. Ale cítím, že ten vyšší záměr, ten vyšší cíl toho všeho je probudit ten vnější svět. Tak a teď
když jsem to řekla, ten plamínek začal jemně jako třepotat od spodu. To je jako kdyby se skutečně začal probouzet ten svět okolo mě. Chodí mi, abyste si teď představili jednu věc, na které vám záleží nejvíc. Co nejvíc teď řešíte z toho nereagujícího světa. A pošlete to takhle přímo z vrchu, jakoby do té svíce. Tak, a jdeme na to. Úplně teď cítím, jak už to stoupá, ne, rychlost, jak už to vlastně odlítlo pryč se směrem k vám, jako pročištění. Rychlost. Tak super, není potřeba nad tím zase přemýšlet, tak jsme to očistili. Ještě tady to teď něco jako mění. Trošku mi to připomíná energii vykoštění, jako kdyby teď bylo potřeba něco energeticky vykostit. Takže zkuste zaměřit svoji pozornost do oblasti páteře. Představte si, že od spodiny lebeční až dolů ke kostrči se vlastně jako otevíráte. Jenom si to představte. Pokud chcete, jenom pokud to tak cítíte, požádejte si o to, aby došlo k vyndání toho nepotřebného, co zabraňuje, aby váš svět byl naplněný, co se týká té pozornosti vnějšího světa. Půjdeme od korunní čakry k první čakře. Jeden nádech, hluboký nádech. A výdech. A ještě jednou nádech. A výdech. A ještě jednou nádech. Znovu zaměřte svoji pozornost na záda a představte si, že se zase uzavírají. Že se vyčistilo, co se mělo, záda se uzavírají. Tak. A jsou v pořádku. No a mě tam teď chodí ještě poslat symbol v nose. Poznání, ještě nějaké poznání, jako kdybychom potřebovali. Necháme ho tam ukotvit. Aha, to, co jsme tady dělali, mi přijde, že přímo jako souvisí s tím, o čem jsme hovořili ve Splashi a v Coffee Breaku, tedy v posledních dvou pořadech, že to bylo vlastně odevzdání toho starého, z toho starého světa, kde jste vlastně připraveni, abyste si tam přizvali tu novou energii. Chodí mi, že pokud by někdo chtěl trošičku zapracovat na starém novém světě, nezapomeňte, že je k dispozici jemný nebo silný transformační proces u mě na webových stránkách. Já to tady ještě pomocí koruny harmonizuji energetický systém.